Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se nacházím na tady malinkém revírku. Jak už všichni víte, točil jsem tady docela videa na jaře a jedno i v létě. No a dneska jsem se sem vydal, že tady opět zkusím zase tu smrtelně rychlou kapražinu, ten metod. Na to, že ráno bylo kolem -2, tak teď už je hezky teplo, ale jak víte, youtubeři vždycky vstávají až tak kolem 10, takže na ryby ráno v podstatě nejdu, protože vždycky celou noc něco dělám nebo něco stříhám. Takže nebudeme to okecávat a rovnou se na to vrhneme. Dneska budu chytat na karamelovou rybu, krmítkovku, do které jsem si přidal práškový aroma, proto vidíte, že jsou tam takový bílý ještě složky v tom. Takže si to, je to jahodový teda aroma, práškový. Voda je pěkně nízko. Takhle nízko jsem ji tady nezažil už dlouho. Takže si to rozděláme. Tak. Krásně se nám to spojí s tou karamelovou rybou. To aroma a bude to hezky dvojnásobně ještě tak výrazný. Tak to bude chtít víc vody. Tak. No. Tak, pořádně od spoda. Tak a co tam dneska dáme? Slečinu dáme pryč. Obal taky. Podíváme se, co tu máme v baťohu. Takže, máme tu spousta popek. Na jeden prut bych určitě jednu popku chtěl dát. Tady máme rybojilý ananas, to dneska necháme bejt, vezmeme si ananasový dip dneska. Tu nějaká, tady máme popku divoký citrus, ta docela minule fungovala. A na druhý prut dáme, mohli bychom tam dát tu dumblesku kukuřičnou, co by na to. Vrtulníček nám tu přiletěl, tak jdeme na to. Mám to navázený úplně klasicky, jak všichni už asi dobře znáte. Furt používám 50-gramový metod krmítka, návazeček 10 centiáků, ale dneska bych vám rád představil nebo ukázal, bo já si myslím, že už to někteří z vás znáte, ale je to metoda takzvaného gumového kroužku, který máte vlastně na vlasu a do něj dáte tu vaší nástrahu. Konkrétně se na to nejvíc používají různý waftersky anebo tady ty dumblesky. Tak já ještě vyndám tadyhle krabičku, kde mám různý další jiný propriety. Konkrétně tenhle ten roztahovač kroužků. A dáme tam tu kukuřičnou dumblesku na jeden prut. Bude stačit jedna. Teďkon už jak ta voda je studená, tak ty ryby tolik nehltaj. Tak takhle to dáte. Takhle vsunete ten roztahovač do toho kroužku. Roztáhnete, dáte tam hezky tu dumblesku a zase vytáhnete a takhle to tam máte hezky na tom vlasu. Nevím, jestli to dobře vidíte. Takhle. Vlas je, mám teda trošku delší, hodně selektivní, ale to bude potřeba, protože tady jsou hodně malí kapříci a ty dneska úplně zase tolik chytat nechci. Rád bych se věnoval těm trošku větším alespoň. Takže dáme vyformičkujeme hezky. Tak. A ještě to zakápneme tím ananasovým dipem, který jsem si tady někde položil. Kam jsem ho dal? Jo, tady. Tak, aby jsme to hezky ještě ovonili. By se tam vytvořil takový mrak vůní. Takhle hezky nahoru stačí jenom trošičku udělat, nakapat, ono to tam drží. Teďkom v zimě vám ještě ten feeder dip jakoby stuhne, takže je pak úplně tuhej. V létě je přece jenom takový řidší. Tak a máme dneska veliký štěstí. Jsme tady na revíru sami, takže máme dneska opravdu šanci něco chytit. Moc ryb tady teda není. Hodně se tady ryby berou.
A taky máme dneska docela štěstí, že vítr nám všechno listí odval tamhle. Takže tady máme před sebou nádherně volnou plochu a budeme to házet tamhle k tomu spadlému stromu. Tak. Je to tam. Proto jsem si dal takhle nízko, abych vlastcem nijak ty ryby nerušil, protože tady jsou opravdu ty větší kusy už hodně zvyklí na ten nátlak rybářů, protože o víkendu se tady nedá bejt, já sem jezdím jenom v týdnu. O víkendu si tady člověk za prvý ani nesedne, za druhý tady, když už teda najde místo, tak je to tady fakt hrůza. A dáme si to nahlásit vždycky. Povolíme. Tak a nádhera. A teď už můžeme čekat jenom na záběr. A ještě jdeme udělat druhý prouteček, který zkusíme tu popku. Na který dáme popinu. Uvidíme dneska, to zkusíme i různě měnit třeba. Jak jste viděli v batěhu, toho mám fakt opravdu hromady. Tak teď si vezmu normální jehlu. A dám tam tu popinu. Tyhle ty malý mini popky jsou dobrý v tom, že nepotřebujete na návazci vůbec používat broček. Protože ten háček je dostatečně těžký na to, aby vyvážil tu popku a bylo to hezky jenom tak lehounce na tom krmítku takhle nahoře. Takže dáme ji tam. Vypadá se nám, kdyby se tady ten prut hned rozjel, co? Už se mi to kolikrát stalo. I když tady je to nereálný, tady aspoň člověk chvíli na tu rybu čeká. Tak, takhle nádherně, tady to je úplně bizárně neselektivní, jo. Je to fakt vyloženě ta popka na tom háčku. Nádherně to voní ta karamelová ryba. Samozřejmě, když byste to chtěli taky zkusit, tak můžete na e-shopu www.beastcarp.eu. Rozhodně vám doporučuji si tam něco aspoň vyzkoušet. Za zkoušku člověk přece jenom nic nedá a uvidíte, že opravdu na to krásně ty ryby berou. Samozřejmě můžete použít i můj kód TMK8 a dostanete slevu vlastně 8% na celý nákup, což třeba když nakoupíte za nějaký větší peníze, tak už to není zrovna málo peněz, těch 8%. Přece jenom každá koruna ušetřená dobrá, kor v dnešní době korony. Se mi zamotala špička. Tak, dobrý. Tak, a hodíme to vedle. Uděláme si tam takový, jakoby, krmný místo. Jenom aspoň plošně. O, jsem hodil trošku vedle, nevadí. Tak aspoň ty ryby najdeme. No vida. Máme tam prvního. A koukám, že se nám vybil se nám i hlásič. No, tak máme vybité i hlásič baterku, takže musíme vyměnit. No, co pak tam budeme mít za rybku? První záběr. Vypadá to na malýho kapra a to je na tu popku. Na tu popku prostě teďkon mi přijde, že jsou mnohem aktivnější ty ryby. Berou jí ochotnějc. Asi to bude nějaký malý kapr. No jo. Tady musím dát bacha na ten kořen ve vodě. Trošku si navlhčím podložku. Já jsem si dneska vzal jenom malý podběrák. Ono není třeba tahat ten velký. Tak dobrý. Tak kde ho máme? Támhle. No bojuje pěkně. Jestli to je vůbec kapr, já jsem to ještě neviděl. No je to karas, je to obrovský karas. Podívejte. Je to nádherný veliký karas. Tak máme ho tam. Tak super, podařil se nám i karásek. Sice ne obecňák, ale
Ale ty stříbrný, když už jsou velký, asi položím pro takhle na ty stromy. Ty stříbrňáci, když už jsou velký, tak taky za to docela stojí. Tak podívejte, jak hezky sežral tu popku. Chycený za spodní pisk, koukám, že už od nějakého rybáře má tu hubu pěkně roztrhlou. No, pěkný karásek. Tak ho jdeme pustit. Šup. Tak. Odběrák dáme zase sem. No, vidíte na popku citrusovou hned záběr, jako první. Ryby vyloženě láká, když je to nad tím krmítkem. Tak se zase zamotala špička, jak jsem ten prutej položil, a už dobrý. Paráda. No vidíte, tak to bylo tak 8-9 minut po náhozu, což je docela dobrý. Na to, že nijak nepředkrmuju, prostě tam jenom hodím takhle to metod krmítko s tou směsí a hotovo. Teď já jsem si někde tady odložil ten dip. Tak. Trošku nadipuju. A může to tam letět znova. Tenhle zabral z toho místa tamhle trošku víc vpravo, takže to tam zkusím hodit znova. Paráda. Máme to na dně, hloubka tu není. Kolem metru a půl, maximálně dvou, v těch nejlepších místech. Celkově tenhle ten malý revírek je mělkej. Co ten hlásič? No jo, kompletně vybitej. Tak to já, ještě než jsem měl nahodit, tak jsem to měl vyměnit. Baterii, no tak já ten prutej nechám takhle zatím. Povolím radši brzdu. A jdu vyměnit baterku. Tak máme vyměněno. No vidíte, vydržela mi tam, jak dlouho ty hlásiče mám. V listopadu to bude rok. No takže vlastně přesně rok v tom vydržela ta baterie, a to jsem na rybách skoro furt. Tak vidíte, tyjo. Docela dobrý. Tak posunu zase ten prut. Tak. Dobrý. Už to máme ready, můžeme ho zapnout. Tak, teď je zaplej. No vida. Můžeme čekat zase na další rybku. Co tam máme? Něco tam máme, podívejte. Ale nerozjede to. Ale tentokrát je to na tu damblesku. Aj, a teď mi upadl. Škoda. To je veliká škoda. Cítil jsem, jak tam do něčeho narazil a vyvlíkl se z háčku. Tak pak máme problém, asi byl chycený jenom za kousíček, jak tam je ten delší vlas, tak to neslupl pořádně. No háček je ideálně ostrý, tak tam problém nebude. A očividně nebyl pořádně to nesežral, no. No nevadí, ale začíná to brát pěkně. Tohle si myslím, že už byl nějaký menší kapřík. No ale karamelová ryba jim chutná. Nakonec tu přeci nějaký rybky ještě jsou. Masaři je nevychytali. Tak. Ten prut byl
před tím stromem. O, kousek od něj. Tak to hodíme takhle malinko víc doleva. Tak. A uvidíme. Škoda no, ale tak i to se stává. Nevždy se ta ryba sekne pořádně. Občas se stane, že to prostě nasaje jenom za okraj, jak je opatrná, a pak se mám takhle při zdolávačce vyškube. A? Padák? Jo, je tam, je tam. To vypadá dobře. No. A podívejte, to jako vypadá na pěknýho kapra. Jel proti, od břehu. A hezky to vzal přes tu brzdu teďkon. To vypadá na dobrou rybku. Že by nějaká aspoň padesátka. Ani tolik jako neklepe hlavou, že si myslím, že by mohl být větší. To jsem zvědavej, no. Schválně typujte, kolik bude mít. Dole do komentáře napište. A kdo to trefí, tak mu označím komentář sedíčkem. No hele, teď mi přijel prut. A dobrý, dobrý, nepřejel ho, nezachytl se. Na popinu. No. Bojovník. Teď dát pozor tady u břehu, aby se nevyklepal. Jo, vypadá líp trošku, no. Ojojoj, teď pěkně odjel, ještě jsem mu odbrzdil. No, víří tu vodu tady teda slušně. Jo, to je pěkný kapr. Ten už by na jídlo byl akorát, asi si myslím, no. Ale my ryby pouštíme. Tak já už si připravím asi podběrák do ruky. Tak. Pojď se nám ukázat. Jo, ten je krásnej. Nádherný šupík. Za horní pišce chytil dokonce, no. Tak pojď. Jo, máme ho tam. No, takových 46 typuju. To vůbec nevadí, ale o tom ta metodka pražina je. Hlavně chytat co nejrychlejc. Ale nádherný, tlusťoučkej. Tak návazec dáme takhle ven. Podívejte, jak krásně sežral tu popku. Tak to má bejt. Tak jdeme ho pustit. Já si tady namočím takhle ruku o podběrák, abych na ní nešahal suchýma rukama úplně. A teď se tady zachytl ta kulička o podběrák, že to nějak procpu ven. Jo, dobrý. Vyháčkuju. Tak má to venku. Tak podívejte na krasavce. Nádherný. Šup, no možná spíš tadyhle, abych ho neházel z té veliký vejšky. A už je tam. No vida, tak máme prvního slušnějšího kapra. Let's go, je tam další. Je tam další nějaká rybka. Haha. Easy biz. Ale tohle nebude asi nic většího. No ale bere to, a to je důležitý. Rychlá kaprařina, jak má bejt. Kapr to bude, ale. Jo, teď už se probral trošku. No pojď. A nebo to bude zase karásek. No. Uvidíme. No ale dneska teda popka válcuje dumblesky
To je právě ono. To je to, co jsem říkal už minule, že je důležitý mít u vody víc nástrah na zkoušení, a to z toho důvodu, že prostě někdy ty ryby chtějí víc popky a někdy prostě vám jdou na tu dumbbellsku nebo na to mini boilies, ale dneska je prostě vidíte, že popka jede bomby. Tak co to je? Karásek. No ale ještě větší než ten předtím. Ještě větší, no. Ten už je pěkný. Počkej, no. Jo. Tak tolik karasů jsem tu. Většinou jsem chytal jednoho za den, ale dneska už máme dva a to jsme tu 20, 25 minut. Tak. A se položím prut tady na to. No pěkný karásek. Podívejte. Dokonce mi strhnul i tu popku, no. Některý divočil u břehu. No ale je pěkný, podívejte, takhle na slunci, ježiš, ten je nádherný. Tak vyháčkujeme ho. Lumpa. A jdeme ho pustit. A šup, čekej. A tam zamotal. Tak teď. Pošli ještě někoho většího. Tenhle jede. Tenhle to rozjel. A to je na ty... Oj, oj, oj. Podívejte, podívejte. Ten to rozjel. Přímo to chtěl napálit do toho stromu. A dobrý, odjel doprava teďkon. Zrovna jsem přehazoval druhý prut a najednou jízda. No a teď zase pluje sem, tyjo. Normálně teď ho přitahuju jak horký brambor. No, teď zas nic. Taková rána. A teď zase. Co pak to bude? A je to kapr. Ale pěkný. Moc hezký. To už je 50. A to je na ty dumbbellsky, no. Takže dumbbellsky dneska chytají větší ryby. Sice na záběr čekáme trošku déle, ale... Oj. Oj, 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 oj. Teď jsem ho málem vyříz. Tak jsem si blbě chytil podběrák. On se zdivočil. No, podívejte na něj. Ten je pěkný. No. Hele. To je 50, jak vyšitá. Tak necháme ho ještě trošku vyblbnout. No. Haha. Tak takhle se to dělá. A tohleto, to jste mi minule psali, že mám chytat na revírech, kde je to vychytaný. Kde... Dobře. Říkali jste mi, že mám chytat na revírech, kde není tolik ryb. A to je přesně tady ten revír. Že tady je hodně velký nátlak rybářů. A jak vidíte, metod prostě funguje i tady. Tak co? Už? No ten je nádherný krasavec. Pěkný šup. A máme ho tam. Yes! Yes, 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 yes. Krásný kapr. Paráda. No, tak to už se mi začíná líbit. Kvůli takovým rybám jsem sem přišel dneska. Nádherný. Já si ho takhle otočím, namočím si ruku. A podívejte, no ten je. A máme záběr na druhý prut. To snad ne. Ale to je vypadá na cejna. Tak počkej, já tě vyháčkuju. Rychle. Ne, zrovna. Ten háček tam má
Tak možná, že to bude taky kapr. Tak počkej, vydrž. Tomuhle to nejde. Už. Už. Tak to jdeme tě pustit. Rychle. A nebo si tě tu necháme a dáme double. Tak já ho dám takhle do vody. A jdem se podívat, co máme tady na druhém prutě. Jo, to je taky kapr. Dáme ho takhle do vody. A aspoň si je vyfotíme krasavce hezky pospolu. Tohle bude malej, ale to nevadí. Co pak to bude? Nebo to bude zase karásek? Jo, je to karásek. Dneska už třetí, to je neuvěřitelný. Tak ho podebereme. Tak. No má na tu popku jdou karásci hodně. Tak pojď. No, máme double. Kapra a karase. Tak to jo. Podívejte. Tak pojď. Vyháčkujeme. Krásný karásek. Šup, na vás se dáme takhle sem. Tak. A jdeme si je vyfotit. Já tady takhle rozložím ten podběrák. Kapr dáme takhle navrch. Tak, opatrně. Tady posadíme. Karase dáme vedle něj. Tak. Podívejte na něj. Na krasavce. Tak rychle odfotíme, nebudeme to prodlužovat a... A jdeme rychle je pustit. Tak pojďte, kluci, nebudu vás tady trápit dlouho. Jo, takhle dva se vyndávají blbě, už. Tak, opalujte, udělali jste mi radost. No tak to je bomba. To je naprostá bomba dneska. Yes. No, že by. Zase padák. Jo, je tam. Zase na popku. Tak to čekám zase karase. Ha. A sakra, záběr na druhý prut. To ne. Ne. Prosím, ne. Už ne. Já ještě nemám vytažený ani tady to. Budeš muset počkat. Nestíhám, nemám 10 rukou. Tam bude asi kapr větší. To pěkně natahuje. Tak co máme tady? Rychle ho podeberu a jdem na druhý prut. Máme karase, no. Já jsem si to myslel. Tak pojď rychle. Neblbni. Jo, je tam. Tak dáme ho tady zase do vody. Oj, trošku nám to sjíždí. Takže to. Tak, dobrý. A jdeme rychle sem, jestli už nám nespad. No, vypadá, že tam něco je. Jo? Je tam. Tak co bude tady? To je hustý dneska, jo. Yeah. Tohle bude asi zase karas. A už nám připlaval sem. Jo, je to karas. Tyjo, těch karasů tu je. To jsem tady v životě nechytal. Co to jako je? To jsem natrefil na nějaký hejno asi, nebo co?
Ale tolik krásných karasů. A nebo třeba berou jenom takhle v té studené vodě. A tohle už je kolikátej, pátej, a tenhle je pěkný, no. Podívejte, tenhle už je hodně slušný. Tak. Vy se tady dali chytat i na spáveček. Když to tak vidím. No vy pojď. Ježiš, to budu mít zase zamotaný. Tak, máme tam oba dva. Tak. Šup s ním na podložku. To je hustý, co? Tak, pojďte se nám ukázat, kluci. Tak, ta největší. Podívejte, na dvě dumblesky jsem tam dal takhle dvě. A jak to fachčí. Tady je druhej. Ten zase, koukám, strhnul tu citronovou. Já ji tam nemám totiž se zarážkou. A mám ji tam jenom na takový uzlík. No ale podívejte. Paráda, ne? Tak vyháčkujeme je. Tenhle je chycený za spodek, jen tak jako lehounce. No ale drží mu to tam. Oni mají docela tvrdý ten spodní pisk. Tak, jeden to má venku. Jej, teď se mi to tady zamotalo. Tak, dobrý. To máme tenhle prut. A teď ještě tadyhle toho druhého. Je, ten má chudák už roztrhanou pusu od předchozího rybáře. A pěkně teda. Bohužel. Můj háček byl úplně v jiném místě, takže ode mě to není. Tak, jdeme je pustit. Tak šup. Tak. Yes, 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 yes. Let's go. Jdeme dál. Na levém prutě něco máme. Nejspíš. Podívejte, jak jen tak do toho drká. Zkusíme ho nechat ještě, jestli se s tím nerozjede. Asi ne. Ale vypadá to, že už tam nic není. No, takhle to... Jo, zase. Dobrý, nějaký cejn. Nebo zase nějaký karas. Mám to zkusit vzít? Co myslíte? Jo, to tam asi něco bude. Něco malýho. No. Jo, něco tam je. A teď mi to... Ne, neupadlo. No a je to zase karas. Ale ten záběr normálně... Viděli jste to? To bylo, jak kdyby tam nic nebylo. Nebo prostě nějaký malej cejn. Ale on je to další pěkný karásek. Tak pojď na podložku. To už je dneska... aspoň šestý. Položím takhle prut na zem. Tak. Krásnej. Sežral dvě dumblesky. Ale dělal jako, že se nechyt. Možná, že to odsucával a jak jsem ho přiseknul, tak se chytil. Ale pěkný karásek, ale tohle je asi nejmenší dneska. Tam ty byly o něco větší. Tak, upaluj. Jdeme pokračovat. Jezdí nám to slušně. Tak. Už se nám povedl jeden větší karp. Takže dáme zase krmeníčko, trošku dipu. Mrskem to tam. Já jsem tam dal ty dumblesky takhle dvě. Ještě dvoubarevný, aby to bylo trošku ještě zajímavější pro ty ryby. Tak. Děláme formičku. Já to takhle kolikrát i hodně pořádně utěsním, aby to krmení tam vydrželo trošku déle. Zase trošku toho dipu. Tak.
klepu ruce. No, teďkon zase mi přišlo, že bylo víc záběrů od toho stromu, že tedy by se jak kdyby přesunuli z tamhle té lokace takhle sem, protože jak jistě víte, tak na takových malých revírech ty ryby jezdí podél břehu vždycky a jezdí furt dokola v hejnech. Tak je to tam. Proto je dobrý vždycky na malých revírech chytat u břehu. Buď můžete přímo pod váma na spláveček, to není vůbec špatný, ale musíte být hodně potichu. A nebo můžete chytat takhle, no, když chytáte tu kaprařinu, tak na protější břeh. Ale nesmí vám tam nikdo sedět. To máme dneska opravdu štěstí, že jsme tu sami. Takže to je pro dnešek všecko. Já doufám, že se vám video líbilo. Nachytali jsme spoustu pěkných ryb. Určitě teď na podzim vám tuto metodu můžu jenom doporučit. Opravdu to nádherně funguje. Viděli jste, během 2,5 hodin jsem tady nachytal nádherný ryby. I přesto, že voda má nějakých 9 stupňů a rána už bývají mrazivý, třeba kolem -4. No, to bude pro naše všechno. Takže pokud se vám video líbilo, určitě zanechte nějaký like, napište komentík. Kdo ještě na kanále nemá odběr, tak to honem napravte a já se na vás budu těšit příště. Petru zdar.